Je to 2 dny, co jsme se vrátili z Jihlavy, kde proběhl festival esoteriky a zdraví. Byl to naprosto úžasný festival, už jsme tam letos byli po 3. Poprvé tam měl Raven přednášku a já jsem měla potom s Ravenem přednášku, takže Raven mluvil vlastně skoro 2 hodiny v kuse. No a teda, potom jsem ho střídala občas já. No a potom ten další ročník, tak jsme měli přednášku každý sám, Raven ve velkém sálu a v malém sálu potom já. No a nyní Raven měl taky přednášku, plus tam vykládal karty, mnoho z vás si tam nechalo vyložit. Raven byl vždycky úplně unavený, jak vykládal karty od rána, od 10 hodin, co přišel, vykládal karty prostě až do 6 nebo do 7. Podle toho, jestli to byla sobota nebo neděle a v kolik to končilo. Takže byl úplně vyštěvený, ale moc rád vám vyložil karty. Dokonce i teď jako píšete, že jste byli spokojení. No a hlavně já jsem teda celý ten festival uváděla oba 2 dny společně s nejlepším českým moderátorem Slávkem Bourou a toho si vážím vlastně úplně hrozně moc. Samozřejmě i té nabídky, že jsem festival moderovat mohla, ale i toho, že to bylo se Slávkem Bourou, který byl úplně úžasný. A vlastně se Slávkem se není čeho bát, protože je to opravdu profesionál a moderoval naprosto úžasně. No a také jsem měla možnost chodit ještě na přehlídce Pavlínky Rychtecké jako modelka a předvádět její úžasné modely. Můžu je doporučit, všechny šatečky, co jsem měla na sobě, nejenom, že jsou sexy, jako opravdu, ale jsou i z úžasných materiálů. Takže nejsou jenom krásné na pohled, ale dokonce i hrozně příjemné, když je máte na sobě. No a přehlídku jsem si úplně úžasně užila, bylo to super. No a celkově byl festival hrozně moc fajn, přišlo hodně lidí, fakt jako hodně, v sobotu tam byl úplný nával a myslím, že všichni účinkující byli skvělí, i všichni jihlavští lidé, co přišli, skvělé publikum, všechno. A kromě teda Slávka, Boury, Ravči a mě, tam jako byla ještě úžasná Eve, která je vlastně organizátorka celého festivalu, vlastně ho úplně celý jako vymyslela a už několikátý, už to byl 6. ročník, takže na prvních 3 jsme nebyli, ale na posledních 3 jsme byli účastníky a moc si toho vážíme. Moc bych chtěla Eve poděkovat, jo, Pavlínce bych taky chtěla poděkovat, Pavlínce Rychtecké a Slávkovi Bourovi samozřejmě. No a Eve tam měla úžasnou meditaci. Meditaci od Eve bych taky doporučila, má úžasný, uklidňující, milý hlas a hodně to jako pomůže sklidnit a uvolnit se. Jinak bylo tam mnoho a mnoho úžasných účinkujících, ještě teda nemůžu zapomenout na Kartáře Láďu a Ivu Lamalou. Eva Varga měla zajímavou přednášku o magii, o tom, jak vlastně praktikovat v běžném životě, jak se bránit třeba útokům nějakých, nechci říct vyloženě zlých sil, ale možná i taky se to tak dá říct, prostě spiritistických sil. Opravdu úžasná přednáška, no a mnoho dalšího. Takže určitě bych vás už nyní, ačkoliv právě skončil, chtěla pozvat na příští jaro, nebo spíš předjaří, na festival esoteriky a zdraví v Jihlavě. A já doufám, že tam budeme taky. Jmenovala, protože bez nich by se takhle dlouhý nemohlo konat, takže děkuju všem sponzorům, že mi věřili. Vážení sponzoři, je dobře, že jste byli s Eve u 6. ročníku a řekněte svým kamarádům dalším sponzorům, že by bylo nesmírně a nanejvíc vhodné, abychom se všichni pospolu a bez zdraví duševním i fyzickém sešli při ročníku 7. No. Děkuji vám všem. Dámy a pánové, naše drahá, děkuji. Ještě děkuji jenom za 3 měsíce. Je zhledaná.
Tak, děkujeme i ještě jednou prosím potlesk pro hlavní organizátorku naší Ahoj. A chtěl bych podotknout, že sál B bude mít velice zajímavou závěrečnou přednášku Aleš Vedy. Aleši, pojď se prosím tě na chvíličku, abys nám řekl, jak to s tou kosmetikou vědomí myslíš. Obzvláště má oblíbená kvantová fyzika a navíc ještě dovoz z Maďarska. Já samozřejmě jsem kvantový fyzik a je to celkem složitý, ale Tibor Jakubovič, který to vlastně celý vymyslel, tak prostě řekl, že on si to cestu najde a on si to samo vyřeší. Takže ono to funguje tak, že to působí na vědomí a díky tomu se vlastně vysvětluje. Ano, to bychom se příště o tom mohli u sklenice u lahve vína o tom prohovořit. Takže dámy a pánové, Aleš Velik o kosmetice vědomí sál B. A tady se s námi rozloučí v rytmu rezonancí Izabelka Monina. Izabelka už je připravená. Budou úžasně zpěv. Obřím bubnem. Úžasná píčka na závěr. Dámy a pánové, moc krát děkuji svému partnerce moderování Milice Hvězdové. A věříte všem, kteří se zúčastnili tohoto víkendu, že jim moc krát děkujeme a vyřizujeme srdečný pozdrav a ať se nám v roce 2019 staří tak, jak se zasloužíme. Ahoj. Užila.